Ano, tak tamhle je prosím pěkně party. A co bude dělat Jitka? Jitka si jde skákat na trampolínu. A zdravíme z Turecka. Hola. Hola. Jak se říká? Já to, že já vím, no. Tam bych chtěl stát. Nás tady nemá nikdo rád, protože se bavíme životem. Že budeme na to máš. Já si myslím, že nás možná vyhodí. No a takhle my si tady žijeme. No tak utíkej. Takhle, animátorský program má dneska večer na starosti Nikolu Švantnerová. Myslím si, že bude... Myslím, že bude neuvěřitelná účast. A neuvěřitelná. Au, au. Jsem tak těžká, že co? Že se držu vozem. Tak to je gol. Takže, Jitko, zítra bez večeře. Možná nějaký běh, ale ten All Inclusive mě teda zabil. Tak opustila jsem náš slunečník a rozhodla jsem se, že si dám banán. A zítra znova. Nemůžu tady křičet radostí, protože dělám, že jsem dospělá, ne? Jako, že je to úplně normální. Paní kvůli mě předělávají širší lana. Vezmeme se? Řekneme si ano? Říkám ne, pojď. Tak ano, tak pojď, malá. Tohle zákulisí making of focení profesionálního photoshootu na Instagram. Tohle je život Instagramerky, tohle je si ono. Jako pod sebou nebo vedle sebe. A já vyrážím zkouknout tady místní aktivity, to znamená watersky, vodní lyže, tobogány. Já jsem tady v tom, jak ve svém živu. Jsem sexy. Velmi. Já jdu sexy. Kámo, když se výkonný žiju. Takže já mám v sobě půlku oceánu, tak jsem toho vypila a nadechala tolik, že a tamhle, ježišmarja, to tak potřebuji zažít všechno, jinak odsaď neodletím. Neodletím. Přejmenovali tě. Kiwi. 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 Právě přichází na řadu photoshoot, takže Nikol Švantnerová je připravená. Lokaci máme vymyšlenou, všechno je fantazie. Lekce číslo jedna, když fotíte plavky, když to slyšíš, musí být pokrýt celý.
že bychom tady přibrali, protože to vůbec není non-stop, all inclusive a není toho tady moc. Jsem chtěla říct, že tamhle jídlo, tohle celý je jídlo, tamhle uvnitř je jídlo. A my tady jenom tak jako chodíme a bloudíme. A docela jako jíme teda. Tohle by měla být v Beleku nejlepší cukrárna, takže si vezmu něco na památku domů. Věřím, že tam je tolik cukru, že to vydržím na věky. Věků. A doporučila mi to přímo tady paní Turkyně, že je one and only. Právě mi dali ochutnat a bylo to to nejlepší, co jsem kdy měla ze sladkého jídla. Fakt. Že se mi docela dost líbí turecký styl, je to takový jako, je takový decentní. Vyrazili jsme do tureckého obchodu a hodně vzpomínáme na... A vzpomínáme na starý dobrý čas, kdy jsme žili v Turecku. V Istanbulu. To byly vlastně obě. Asi nakoupím tady nějaký suvenýry. Máme poslední den, máme poslední procházku, odevzdali jsme ručníky. To byl asi nejdojemnější moment dnešního dne. Evidentně. A tady prostě zamávat tomu městu. Není to jednoduchý, ale já myslím, že to zvládne. Já si myslím, že to nějak musím zvládne. Tak přijdem příště, máme na výjimku. Goodbye, my love. To je písnička od Avril, jestli byste to nepoznala. Nepoznala, ale já jsem... Se tomu nevyjadřuju.